automechanik. Mechanik opravář motorových vozidel je 3letý učební obor zakončený výučním listem. Žáci se teoreticky i prakticky seznámí s konstrukcí motorových vozidel a s podrobnou funkcí jejich součástí. Získají všeobecný přehled o technologii oprav, diagnostice, údržbě a hodnocení jejich technického stavu. Součástí studia je získání řidičského oprávnění skupiny B a C. Žáci vyšších ročníků mohou konat praxi ve specializovaných autoservisech s další možností následného pracovního uplatnění. Velmi perspektivní obor, vhodný pro chlapce a dívky s širokým uplatněním na trhu práce. Po vyučení mají žáci možnost pokračovat ve dvouletém maturitním oboru autotronik a nebo si zvolit dvouletý nástavbový obor logistické a finanční služby. Případně ve zkráceném studiu absolvovat příbuzné obory karosář, autolakírník, opravář lesnických strojů nebo mechanik motocyklu.